první třetina byla taková asi takový oťukávání, nikdo nechtěl udělat chybu, inkasovat. I když tam byly takové malé šance, Kladno mělo takové dorážky, takové střely kolem brány, my jsme měli skoro samostatný nájezd a jedno přečíslení 2-1, který jsme vyřešili špatně. A to ve druhé třetině jsme propadli herně, hráli jsme zajedno nedisciplinovaně, byli jsme 4x nebo 5x vyloučeni, nevím, myslím, že 4x tutově. Tím se Kladno dostalo do tlaku. Dvakrát jsme inkasovali a byli jsme takový jalový, nedůrazný. Kladno nemuselo na nás ani dělat žádný faul, nic. Pak jsme si něco řekli v kabině, trošku jsme to přeházeli a ve třetí třetině jsme se dostali do tlaku. Během krátké doby jsme srovnali a potom hrubou chybou, myslím si, že za stavu 2-2 už jsme měli Kladno i trošinku jako pod sebou, měli jsme šance další a tohle, a pak hrubou chybou ve středním pásmu jsme inkasovali gól na 3-2 a ten vlastně rozhodl ten zápas celý. První třetinu bylo takový sice nahoru dolů, ale bez velkých šancí. Ve druhé třetině díky těm přesilovkám jsme se dostali do vedení 2-0, měli i další šance na 3-4-0, ale prostě to je náš problém tady na domácím ledě letos, že přijde třetí třetina nebo závěr zápasu a začneme se bát o výsledek. Začne to vždycky faulem, dostaneme kontaktní gól a prostě v těch hlavách to těch hráčů to je a začneme vyrábět chyby, což se stalo i dneska, bylo to 2-2. A vlastně šťastným gólem jsme vyhráli. V závěru měl ještě Litvinov několik šancí a to naše trošku trápení ještě vyvrcholilo. Nedáme do prázdný brány gól a ještě jsme mohli tu minutu inkasovat. Přesto jsme šťastní, že ty 3 body máme, že vlastně jsou to naše první 3 body a že se to nějakým způsobem ubojovalo a že bychom se mohli sklidnit. V neděli hrajeme zase doma. Rádi bychom znova vyhráli.